závodu chybí řada favoritů, ale to si řekneme až během jízdy. Kupředu jde Hofer, teď je tam to kritické místo tratě, velké strkání, plech na plech, ale zdá se, že v tomto, no tak to nedopadlo úplně dobře, u vás značné překvapení. A kde pak je Fiat X19? Přijíždí velice pomalu do cílové rovinky a jeden z tajných typů na vítěze dnešního závodu, Gianbattista Rossella, zřejmě končí. Tady je. To je škoda, ten jeho vozík jezdil skutečně. Tady je, zdá se, že jede, ale jede pomalu a těsně za ním Kríze. Vyšlo to. První Hofer, druhý Kríze, třetí Hovorka, čtvrtý. Poprvé získal velký úspěch, věnec přebírá Hofer. No a na třetím místě Jan Hovorka. Už jsem říkal o tom, že to je zkušený československý závodník, že je zkušený, vidíte sami. Má už nějaký ten křížek na zádech. Zdá se mi, že to bude Alois Havel. Je to Alois Havel, tak je Uher. A třetí, je to Bartoš? Ano, je to Bartoš, čtvrtý Willy Rezl, pětý Folk. Šestého jsem, přiznám se, nezachytil, ale siedmý je určitě Peter Mike. Toto tam má majstra Evropy. Opět obhájil svůj titul, ale nie je spokojný so svojím motorom. Porsche obsahu 3500 kubických centimetrov. Ako sám hovoril, v budúcom roku chce skúsiť. Jirko bojuje výborně, je to dobré. Alois Havel 20 bodov, víťazstvo. Druhý Uher došiel, aby si dnes na novej trati došiel pre zlatý venec. Je to veľký úspech československého autokrosu, ale opakujem ešte raz, nedám.